Tenhle podvodník se vydává za Houseboxe. No a v tomhle videu využiju Boogie Pet Simulatoru, abych okradl tohle zloděje. Právě jsem mu zaslal trade request a jdeme na to. Jo, dobrý, už to přijmu. Uvidíme, co mi napíše. Já se zeptám, ahoj, Cyril. OK, právě mi napsal, jo, právě jdu dělat challenge. Schovka opět Huge. OK, tohle si myslím, že jsme mohli vyhrát. Ale počkej, když prohraješ, posíláš ty mě. A když vyhraješ, tak já tobě. OK, takže jo, když prohraju, tak budu poslat 5 Huge. Já si myslím, že on bude podvádět jak svině. Jenom kvůli tomu, aby mě okradl opět Huge. To se ale nenechám, to se musíme bát. Kdy začínáme? Já mám tož takový terk připravený přímo kousek odsud, který vývojáři Pet Simulatoru nedokázali opravit a dá z toho využít, abyste se mohli perfektně schovat. Jak napíšu, máš 30 sekund na schování, pak tě půjdu hledat. OK, takže mám mít 30 sekund na to se schovat. Ok, a jak dlouho mě můžeš maximálně hledat? To by mě zajímalo, protože aby jsme to mohli vyhrát, tak musí být nějaká maximální doba hledání. 5 minut. OK, to si myslím, že je v pohodě. OK, takže teďka stačí počkat. Začínáme na spawnu a nesmí se používat kanon. A ty počkej, tady se někdo asi hrát sám, můžu do klanu PCC? Já mu napíšu, musíš přispět 100k gemů. Pokud chcete vstoupit do klanu, tak za 100k gemů se tam můžete připojit. Ty, co to nepošlou, tak dostanou kick, hele. Takže pokud se taky chcete připojit do klanu, tak běžte dolů do popisku a tady dole vidíte Discord, tak na to klikněte a tady vás otevřeme do takovouhle stránku, tady vás se to zeptá, jestli chcete připojit a jakmile se připojíte, tak dostanete na můj Discordový server, kde se můžete bavit o Pet Simulatoru, můžete se bavit i o jiných věcech a já tady z tohohle Discord serveru beru lidi právě do mého klanu, takže určitě, jestli chcete mít možnost tam dostat, tak přijďte na Discord. Tak jo, už jsem tady na spawnu u něj, jo, přišli jsme tady na spawn, tak mě zajímalo, kdy už to začne, už mám připravenou dost extrémně dobrou schovku, která by se dala tak trochu počít jako podvádění, ale co si budem, tohle nějaký naprostý podvodník, to přestěrá, že je house, tak jako, co se dá čekat. Schovka začíná teď, máte 30 sekund na schování. Ačkej, tady jenom odepíšu ještě tady tomhle procovi díky za to, že přispěl těch 100 000 gemů a já musím letět pryč, nesmí používat teleport, hele, ale problém je v tom, že ta moje schovka je až na konci mapy, takže já si musím fakt extrémně pohnout na to, abych tam stihl dojít včas. Mnohem rychlejší, než chodit po té mapě, je si to zrychlit tady těmahle tunelama, takže já to všechno půjdu projdu tunelama, ok, mám ještě pojištěný, to stíhám. Jo, já si myslím, že 30 sekund ještě ani zdaleka neuběhlo a už jsem tak v půlce té cesty a navíc já si myslím, že on nebude hledat úplně na druhé straně mapy. No a tady je ta schovka, jo, v tomhle tunelu, vy si říkáte, ok, kde se tady chceš v tom tunelu schovat, jo, tady se neschováš. Poslouchejte, tady když by přišel, tak máte pravdu, hnedka by mě našel, ale jakmile vyjdu tady z tohle tunelu, tak můžete vidět, že tady tohle se proměnilo. Ostatní hráči to takhle neuvidí, to uvidím jenom já, jo, z jiného pohledu to vypadá pořád jako ten tunel, ale já teďka ten tunel tady nemám, můžu odejít a po chvilce ten tunel zmizí. No a teďka ten tunel tady ještě není, ale když půjdu kousek od toho tunelu směrem, tak ten tunel za chvilku se zase zpátky objeví. Ukažu už na něco, píše do čitu, už jdu hledat. A vůbec nevadí, že tady ten tunel není, protože kdokoliv tady totiž bude procházet, tak tady ten tunel vidět bude. Takže my se ani můžeme dívat, kdo prochází tunelem, ale nás vidět nemůžou. Zůstáváme tady takhle schovaní a budeme koukat, jestli falešný housebox zrovna neprochází. Teďka jsem viděl, že tam někdo použil kanon, však s housem jsme se domluvili, že to nebude používat. To je trochu divný. No a doufám, že nás tady fakt nenajde ten housebox. Co? Teďka tam někdo přiletěl. Já jsem doslova viděl, jak tím kanonem přiletěl. On podvádí, on používá teleport, aby se přesouval z místa na místo. Navíc na teleportu je vidět, kdo je v jaký areji, takže on musí vědět, že já jsem tady v téhle areji, proto se jsem teleportnul. OK, ale myslím si, že ani tomu nepomůže, protože jsme fakt dobře schovaní a tohle takhle nás v životě nemůže najít. A teď takhle budu koukat, protože on nás vidět nemůže. Sakra, on jde tím tunelem. Doufám, že se nás fakt nevšimne. Co se teďka snaží dělat? OK, on skáče do boku, ale jde vidět, že tam má tu zeď, že se prostě nemůže dostat z toho ven. OK, takže to fakt funguje. Teďka se i nějak začal sekat hrozně, co to sakra. Hele, já mám pocit, že tahle je fakt nějak divně naprogramovaný, ale jsem rád, že to nefunguje, protože jsme schovaní. No ale 5 minut každou chvilku uběhne, ještě nám zbývá posledních 15 vteřin a myslím si, že potom za ním můžeme přijít a překvapit ho s tím, co se stalo. OK, takže uběhl právě ten čas a já si myslím, že za ním můžu být překvapit, že skočíme za ním do toho baráku. Protože o něco píše. Hej, jak to, že jsi schovaný za tou jeskyní, vidím, jak z ní vyskakuješ a pak padáš nazpět. OK, no, protože já jsem v té jeskyně fakt byl schovaný. Počkej, já vám teďka ukážu, jak to asi vypadalo. Pojďte se na to. Ono prostě zapadneš a vyskočíš potom zpátky nahoru z té jeskyně a přijde to hrozně vtipný bug. A my jsme se prostě takhle mohli schovat, že my jsme tam byli celou dobu mimo tu jeskyni, ale já se mu ani nedivím, že jsme ho extrémně vytrolili. Oh, jo, teďka jsem si to zase podělal. Tak jo, jdeme mu tady napsat, tak dávej 5 Huge. Ty jsi podváděl! Dám do videa na svůj kanál, že jsi hacker. Ale já nejsem, ty jenom neumíš hledat. To není pravda, byl jsi v zemi! Jako, no ok, tak jsme jako na to, že jsme to věděli na začátku videa, jsme ho jako
až možná moc vytrolili, ale to si budeme, moc si to zaslouží. Vydávat se za Houseboxe je fakt špatný. No a co, ty jsi tam nehledal? Kdybys tam hledal, tak bys mě i našel. Jak tam mám asi tak hledat? Okej, okay. Ale fakt neštvarej. Jako jak chápu, že když ten book nezná, tak mu to nemohlo napadnout, jak tam má hledat. Napíšu mu synu, prostě se mu vysmějem. To teda ne, dáme další challenge a vítěz nedostane 5 hujů, ale 10. Ty chceš přijít ještě o víc, co? Ale mu tam smějící svého smajlíka. Napsal, nepřijdu, jsem youtuber a umím to hrát dobře. Aha, a můžu pak fotku? Jo, můžeš, jsi fanoušek? Jo, jsem. Největší fanoušek. Jo, to bude fungovat, já jsem se tím dost jistý. Ok, tak můžeš. Let's go, my budeme mít fotku s fejkovým housem. To jsem vždycky chtěl. Pak jdeme na challenge. Pojď za mnou k minefieldu. Jdeme se na tu fotku. Jo, krásnej Pockets Gang merch. Jinak tenhle merch je k novému Pet Simulator 99. Pokud patříte do gangu Pet Simulator 99, tak určitě běžte dolů na čtvrtý odkaz dole v popisku a můžete si ho pořídit. Je to fakt za dobrou cenu na to, jak extrémně dobře to vypadá zezadu. Je 99 jako Pet Simulator 99 zepředu gang. Celý to vzorkování je udělaný z mýho loga, takže to prostě vypadá jako Pockets merch a vypadá to fakt hrozně hezky. No a jo, jdeme, fotku teda mám, mu napíšu. Tak já si myslím, že tady letíme k minefieldu, který tady vydá s tím novou, než to na nás čeká. Washa! Ok, jsme tady. Ok, jdeme teda na ten minefield challenge. Mě by tak zajímalo, jako v čem to bude spočívat, jo? Já jsem už tam do rovnou vlíst. Ok, kdo to první dokončí, vyhrává. On to odpočítává. 10, 9, 8. Jak, kam, však to bude dobré 8, kam běží? Děláš si srandu. On se mě jako snažil takhle, aha, on se mě snažil jako oskemovat, že vyběhne dřív ještě než odpočítá, ale víte co, já vím, jak tady na tuhle hru, musíte být vždycky až druhej a potom až u cíle, až ten člověk umře, naposled, tak ho prostě předběhnou. Ok, on zase běží, hele, necháme ho běžet, jo, nikam nespěcháme, jo, co se budeme, všichni víme, že zase umře, jo, už zase vybouchl tady přímo před náma. To je hrozný noob, ježiši. Ukaž, běží, zaběhne za náma. Kudy to běží, je úplně blbej. Ježiš, to je úplně blbeček, ne? No konečně se sem dostal. Pozor, hlavně tam prostě mě nevybouchni. Neříkej, že... to je noob, to je hrozný noob. Já to také risknu a zkusím jít dál. A myslím si, že bych ho mohl už porazit, že bych to mohl doběhnout až do cíle. A doufám, že se to podaří, ještě říkám, jsem zbytečně šel na dvě místa. Pojď. Ne, ne, kamer, doufám, že mě neporazí, ježišmarja. Hej, to si děláš stranou nepříjemnou, neříkej mi, že mě porazí, já mu nechci dávat 10 hitů. On sice běží jak úplnej mamlas, ježišmarja, on vybouchl. Ok, tak to už nás nedoběhne, to už nás fakt nedoběhne, jdeme do cíle. Ok, už jsme skoro tam, počkej, to mě ještě zajímalo, jakoby kde on, ukaž, kde tam je. Jo, on zase běží tím svým super stylem, jako vždycky, jo. Hele, jakoby, tyvo, mu to celkem vychází, kámo, měl bys... Neříkej mi, že on to... Dobrý, vybouchl. Já jsem si říkal, že když někdo hraje takhle, že se nás nedostane do konce. Ale já vím takový trik mimochodem, že když máte takhle přes tou červenou, tak nechoďte tady na ten blok hnedka vedle sebe, ale skočte takhle ob jedno, protože tím si ušetříte jedno políčko. A co kdyby tady byla nějaká bomba? Mohli byste vybouchnout, to nechcete. Jdeme do cíle. Jo, porazili jsme tady tohle super nooba, let's go. Takže jsme právě vyhráli 10 hujů a já jsem si jistý, že on mi je dá, protože to je hodný člověk a vůbec to není podvodník, jo. Schválně se mi to dá, takže dáme teďka trade a zeptáme se ho teda, sám ty hujů dá. Já si myslím, že je hodnej, že určitě nebude mít problém. Napíšu mu teda, že haha, vyhrál jsem. Teď mi dej 10 hujů. Není to férové. Mě zajímalo, proč to není fér podle něho. Celý vyšlapal a ty si jen prošel cílem. Ale jako by nemůžu říct, že to není pravda. On šlapal úplně hloupě. Dostal i 5letý dítě by tohle zahrálo líp. Já mu napíšu, pravidla jsou pravidla. Naval 10 hujů. Kdybych ti místo toho dal slevu na Roblox merch můj. Jakoby, já nevím, jestli chci jeho Roblox merch, počkej, co je jeho Roblox merch? Jakoby, já si myslím, že to bude tady ten jeho falešnej Housebox Roblox merch. Hele, mě by zajímalo, jak tenhle další podvod funguje, takže já mu klidně řeknu, jo, že si to od něj koupím. Kolik by ten merch stál? Housebox merch normálně stojí 300 robuků, ale já ti dám slevičku za 100. Já nechci nic říkat, ale Housebox merch za první neexistuje a za druhý rozhodně nestojí 300. A slevička za 100 je spíš skem za 100. Já teda budu dělat jakože, tak to je super, to si koupím. Jo, ale my si to nechceme koupit. My si to fakt nechceme koupit. OK, tady nám dal napsal, že máme poslat darkovou kartu na 100 robuxů. Já jsem tam proč? Koupím tě za to merch se slevou a pak pošlu. My to děláme proto, že se snažíme získat jeho důvěru, aby se nám potom podařilo ukrást jeho účet. Já to jsem teda Octek beru a já mu reálně pošlu nějakou svoji darkovou kartu, protože já mám koupených pár právě takových 100 robuxových
dárkových karet. Teď já jsem si našel ten kód a tohle je můj kód, který v tuhle chvíli funguje, ale v době, kdy se koukáte na tohle video, tak už 100% nefunguje, protože jak mu tohle pošlu, tak on si ty robuxy využije na něco svýho a já už v životě neuvidím. Určitě za to nedostanu House of Merch, protože reálný House of Merch ani neexistuje v Robloxu. Ale jo, hele, jdeme to poslat. Na rozdíl od mýho merče, který je 100% legit a dole v popisku si ho můžete pořídit a bude to reálně vaše. Napsal OK, díky, jdu ti to koupit a pak pošlu. Haha. Proč to napsal haha? On se jako směje, že jako jsem mu to poslal, já si srandu. Mezi tím, co čekáme, tak si můžeme otevřít. Mám tady large Christmas present. To je fakt vzácný dárek, za který můžu padnout hugeové a další věci, takže si to otevřem. Pojď kámo, jak chci huge, nebo Titanic ještě líp. Pokaž, ne, to okej, okay, dostal jsem, ale počkej, dostal jsem nějakého peta, a to je jenom epic, to asi není nic tak dobrýho. 4000, okej, okay, tak to byla taková smůla. Máme tady 6 large gift bagů, okay, já nevím vůbec, jo, to co, tolik itemů, to si děláš srandu, to si budeme muset nějaký mega dobrý knížky hned tady potom, hele. Já mám 80 gift bagů, co se stane, když jich otevřu třeba 20. Podívejte se, jak mám teďka úplně všude konfety po odbrazovce, WTF. Když taky mi to začne vyskakovat, to si děláš srandu, to je fakt dobrý, mezi tím co čekáme na to, než mi vlastně ukradne robuxy, tak se tady aspoň otevřu ta čestku a hodně ta těch čestek a taky jsem musel hrozně moc věcí, okej. Okay. Ale už musel stačit na to, aby mě stihl skemnout, takže mu dáme zase trade a uvidíme, co mi skvěle napíše. Když mi něco napsal, sry, zrovna merch není na skladě, do týdne ti to pošlu. Jak nemůže být merch na skladě, když to je jenom v Robloxu, tady žádný sklad není, toho merče je nekonečno vždycky. To, kde se to koupilo miliarda lidí, tak pořád na tom skladě, to nemůže jakože, že dojde. Teď to jsou jenom pixely na obrazovce, to nemůže dojít. Já mu napíšu jakože smutně, ale já to fakt potřebuju. Dá se udělat jedna věc, abys to měl už dneska. Říkej hned, to potřebuju vědět. Když pošleš 300 Robuxů, tak skladník mi to dá hned. Tak jako skladník, žádný skladník neexistuje. U Roblox oblečení. Co to je za blbost? Tak já se zeptám, ale však to je jen v Robloxu. Nemá sklad. Tam se mi má. V Číně děti hrají Roblox a vyrábí merch youtuberům. Co? Ale to ani není pravda. Však v Robloxu žádný sklady nejsou. Já bych ho teďka nejradši úplně poslal do háje, ale problém je v tom, že my ho teďka jdeme oskimovat. Já mu totiž teďka půjdu poslat stránku, kde se může vygenerovat, kolik jenom Robuxů chce zdarma. No a on na to určitě skočí, protože bude chtít si vygenerovat co nejvíc Robuxů a být prostě nejbohatší Roblox hráč na světě. No ale předtím, než mu to dovolí generovat Robuxy, se bohužel bude muset přihlásit ke svému Roblox účtu. No a jak vidíte, tak já jsem na té stránce a vypadá to úplně normálně jako klasické přihlášení do Roblox stránky. Když jsem login, tak to vypadá úplně realisticky. No ale to je jeden problém. Jakmile tady vypíše svůj e-mail a svoje heslo, přihlášení a dá login, tak mu tyhle údaje ta stránka vezme a pošle mě, abych se mohl přihlásit a dostat na jeho účet. To je celkem jednoduchý způsob, jak tahle stránka funguje. Není to ani moc těžké naprogramovat, no a musím říct, že to je fakt super stránka. No a jo, já mu jdu teďka poslat. Napíšu mu, tak já ti těch 300 Robuxů dám. Napsal omg nice, to jsem nečekal, že budeš tak hodnej. No já už vlastně žádný nemám, znám stránku, kde si jich můžeš vygenerovat, kolik chceš. Se mě ptá, funguje to? Samozřejmě, už jsem si tam vygeneroval 10 000 Robuxů. Jo, to je 100% pravda. Napsal mi plus, OK, hele, má to tam poslaný. Jediný, co zbývá, už akorát čekat. No a už se zkusit přihlásit na jeho účet. OK, takže už jsme na jeho účtu, už jsem se přihlásil a jo, můžeme se tam podívat konečně, co má u sebe. Co? Já jsem dostal reálně skem, já jsem si s tím všem dával práci, já jsem myslel, že ty huge reálně má u sebe. V novém pet simulátoru, že on nevidí, kdo má jaký rep, takže nemůžete vědět, kdo má kolik hugeů, ale on nemá ani jednoho, on má úplně hrozný pety, on má akorát z nějaký důvod 336 Ninja Turtles a jinak nemá nic, takže jako já jsem úplně v háji. Ukaž, jak je na tom vůbec, okej, má otevřenou až 50. level, to je jako dobrý no, ale to je tak všechno. Má vůbec druhý rebuff? Nemá. Tak to je úplně noob v téhle hře, ale jo, jakože, no je to noob, jo, co si budem. Jo, já jsem zrovna viděl, to za to, abych si koupil další areu, OK, tak rovně jsme na jeho účtu, tak aspoň můžeme koupit další areu, ale jako by moc tady toho neskemneme. Takže tohle je trošku zklamání v dnešním videu, že mu neukrademe žádný huge, maximálně, co by jsme mohli udělat, co by ho třeba mohlo naštvat. Já mu tady otevřu čestku, jo, malý, menší dárky, otevřu ty dárky, otevřu si tady 8 dárků, co skvěle z toho spadne. Ukaž. Jo, padly nic moc tak dobrýho. Otevřeme se ještě zbylý 4, pojď něco dobrýho, já tomu věřím. O, ne, taky nic dobrýho, nevadí. Jakoby tohle je nejchudší skemer, co jsem kdy viděl, tomu asi moc nejde to skemování, ale mohlo mi to být jasný, protože většího nooba jsem ještě asi v životě neviděl. No nic, dávejte odběr na ten kanál, kupujte merch, který je dole v popisku a uvidíme se zase v dalším videu, zatím čau!